Dobrý den, proces s Michailem Chodorkovským se nezadržitelně blíží ke svému konci. Už zbývá tak zhruba 10 dnů, pak se soudce Danílky nevzdálí, aby sepsal rozsudek. Co myslíte, čím skončí tento proces, nebo spíš čím může skončit tento proces? Zdá se mi, že osvobozujícím rozsudkem to skončit prostě nemůže. Je zde zadání a to je nutné splnit. Myslím, že prokuratura bude požadovat dost tvrdý trest. Soudce pár dní udělá pauzu, oseká to tak o 2-3 roky a vynese obvinující rozsudek. Problém ale spočívá v tom, že když dnes posloucháte žalobce, nutně nabýváte dojmu, že oni postupně a nenápadně změnili svůj postoj v procesu, a to během samotného projednávání. Protože dnes jsem slyšel, že Chodorkovský a Lebeděv už nejsou vlastně souzeni za krádež ropy. Prokuratura změnila původní formulaci a obvinuje je z přisvojování si ropy, navíc velmi záhadným způsobem. Přisvojování podle nich spočívá v tom, že žalovaní nakupovali za levnější ceny od vlastních dceřiných společností Jukosu a vzhledem k tomu, že ceny byly nižší, než za kolik se ropa následně prodávala, měl si Chodorkovský ten rozdíl přisvojit jako člen organizované zločinecké skupiny. Ve skutečnosti jde ale podle mne o naprosto běžnou proceduru, když se ku příkladu v zemědělství pšenice vykupuje za výrazně nižší ceny a na vnějším trhu se přirozeně prodává dráž. A to je zcela normální proces transferní cenové tvorby a nazývat to krádeží či přisvojováním pšenice by bylo asi velmi podivné. Navíc se nemohu zbavit dojmu, že tím obviněním prokuratura zasadila ránu naší vlastní vládě, protože jak jinak bych měl chápat interakci v obchodování s ropou a plynem mezi Ruskem a Běloruskem, když Bělorusku se prodávala ropa za nižší cenu, než jsou světové standardy. A jak říkal sám Vladimír Putin, byla Bělorusku poskytnuta sleva ve výši 5,3 miliardy amerických dolarů ročně. Takže o tuto slevu jsem byl okraden já jako daňový poplatník, protože i daň získaná státem by byla v takovém případě nižší, než by byla za plnou cenu. Za 10 let tak byly z kapes daňových poplatníků ukradeny 53 miliardy dolarů organizovanou skupinou a já se snad i obávám uvést jména této skupiny. Tento nesoulad v zadaném úkolu, nesoulad v výchozích obvinění se závěrečnými slovy prokuratury, mi dovoluje mluvit o děsivě nízké úrovni, v každém případě minimálně obžaloby, protože k celkovému soudu se zatím sotva mohu vyjádřit. Prostě nejsou schopni propojit začátek a konec žaloby. Ve skutečnosti je to ale zjevně důsledek toho, že jde o čistě politické zadání. Kdyby se jednalo o čistě hospodářskou nebo trestní kauzu, pak by to asi bylo možné najít něco, za co by bylo spíš možné korektněji odsoudit vlastníky, řekněme na 2-3 roky. To se vždycky dá něco vycucat z prstu, ale zadání zjevně spočívá v tom, aby byli žalovaní odsouzeni na 10 a více let na dlouhou dobu. A tak se ti jonáci snaživě a úměrně svým schopnostem snaží něco vymyslet či v bolestech splodit. Přeformulovávají jakási obvinění, která ve skutečnosti nejsou vůbec opodstatněná, protože se jedná o normální hospodářskou činnost, kterou se zabývají všechny ostatní korporace a dokonce i stát ve své každodenní činnosti. To jen v tomto případě je to trestná činnost. Jinde je to práce efektivních manažerů. Měl jsem v tomto smyslu veselý pocit, který je dnes jednoznačným přesvědčením, že obžaloba nemá nic, co by předložila, ale přesto musí. Proto jsme nuceni její porodní bolesti sledovat. Ve skutečnosti je to ale hrozný pocit, protože chápe, že když je třeba zavřou kohokoliv. V daném případě vynesl ortel zavřít někdo hodně vysoký, dokonce známe i jeho jméno. Jste-li však člověk drobnějšího měřítka, tak vás může zavřít nějaký podplukovník, major, možná dokonce kapitán, když mu postačí urvat menší peníze z nějakého drobnějšího biznisu. Je to pocit instinktivního opovržení vůči soudu, vůči spravedlnosti vykonávané lidmi, kteří to vykonávat prostě musí.
a to mě děsí.